B? Do you want to go B? Off your feet! Okay, it's fine. Kind of pushing A. I smoked you? No, no, no Viper, no Viper ball, the shield. MBC. Tube, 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 tube. Not planted yet, yeah? Chill, chill, chill. Dave, Dave. Sorry, Boys. Attackers win. Že to je ruská dětka, já jsem to říkal do p***. Vybarej čoko z jeho p***, vole. Čo mám? Čo to tam dělá? F***ing kec r***. Yeah, go drink some tea, go drink some fucking tea, loser, go drink some fucking tea, you let's go. Spike down B. VP, British guns. Die again, loser. Tak je tady hra, ne? Kdo je to ty? Pro. I know exactly where you are. Come on, já hraju s robotama, já hraju s robotama, I don't have it. Já hraju s robotama, já hraju s robotama, já hraju s robotama. Nice. Down, I'm sunny. Power one, power one. Last player standing. Come on! Bridge, what the fuck did you do, you fucking robot? A je něco, co by ten někdo, kdo se ti líbí, rozhodně neměl dělat v baru? Zbrat se. Být moc přítulný. Být nebejt arrogantní, aspoň něco, aspoň odpovědět a když tak jako odmítnout slušně. Hele, já strašně nemám rád, když jsou lidi ožralí. Já, přesně. Asi se svlíkat, nebo... Že on nemá rád, když jsou lidi ožralí, ale chodí do baru, nebo... Teď moc nechápu. Kámo, tak to je intense. Nechápu. Ne! Jsem tak ho zabije. Ale ještě řeknou, oh, nice try, Pemilu, nepíte. Pak by mi se borce dozad, který stojí na místě a mu řeknou nice try. Ne, není to nice try, kámo. To by byla troska s***ná, domrdal to. Kámo, to je fakt on, vole. Kámo, to je fakt on, tam fakt vidím, vole. To prdel, to si děláš prdel. Hej, kámo, slyším kosu. To si děláš prdel. Dělej, vole. Mars. Play together, play stroke. On default. On zone. Spike planted. Nice, nice. Purple boys. Ale ultimátní schopnost, pip, pip.
Teď kam gay? Já jsem sám na house, budu na celý rok, no, takže vlastně nebudu, mě přijde nová bunda. Ten jste. Co to není out? Co? To jak se jako stočilo? Já mám ulti, no tebe. Last player standing. One enemy remaining. Thanks for not killing me. Thanks. I hit myself because you are useless. You insult my champ and you have 6-11. Shut your fucking mouth with your cancer in your fucking brain. Die. Thank you. It's what's Roblox, of course. This is act. I'm not this is everything is joke. That's yeah. Ježíš. Kam ona se měla ležet vohy prostě, když to je jedna web. Tak já. Když jsem uzmane, to se tě pohodilo, ale jak malou p***ovala. Strašně se mě bojí, já jsem ho nevěděl, mám půlku. Co? Má 100 kávy, ale takhle. Tak můj boss, fat loser. Ty jsi jeden. Takže to jsi ještě malej, ty kolik je, ty cigány. HEJ! Baj se s tebou, kolik je? Ty p***o, ty jsi borec. Finish. What? What? Speed loser. Come to shit. Žmela hovna, tak to zopakuje. Come down, guys. Come down. It's okay. Utáhnej, dobře říkám, byli jsme v Lombardii, tak já jsem zastavil, ať teda Maxi dojde vykonat potřebu, tak tu potřebu vykonal, ale pak bohužel došlo k tomu, že prostě podrážkou své boty do té potřeby zasahl a pak to rozťapal po interiéru našeho vozidla, říkám to slušně, super, aby to všechno... Super, no tak se zeptejte Dennyho z TV Twix, on vám to řekne, jak rozšlapal si ty hovna, rozšlapal si ty hovna po tom, tom autě si rozšlapal ty hovna, tak vymáchal jsi si v tom baťoch, u Božák už je to tu znova, vymáchal si hovna v těch batohy, jsme si v tom vymáchali, já jsem si v tom, čuchal jsem to 4 hodiny, mohl jsem tě taky nechat na silnici, aby si šel pěšky domů. Čuchal jsem to 4 hodiny, ten smrad z tvejch hoven, to nebyly moje hovna, no, to byly tvoje výkaly, já to čuchal 4 hodiny. Dennis TV Twix si tam vymáchal batohy, kamery, stabilizátory, já jsem si v tom vymáchal batohy, a co řekneš teď? Ha. A pojď to líp vonilo. No, aby mi to líp vonilo, to ani ty stromečky z italský benzínky nesmrděly tak jako ten tvůj výkal. Jo. A to tam pěkně smrdí.